problém s penězma normálně. Co si myslíš o penězích? Podívej se do okna. Co tam vidíš? No, teď tam jde nějaká maminka, chlapečky, je nějaká rodina, tak do Kauflandu nakupovat. Je auto přijel, jsem tak si nemyslím zrovna. No, tak tam ruch docela. A za Sládkou se voláš? Sládko se říct? Ty ale. No, a? No. Podívej se do něho a co vidíš? No, co bych viděla? Co to vidím? A ty dnes tím přemýšlej. Zrcadlo i sklo je vyrobené z toho samé. Stačí malá vrstička stříbra a už je z toho něco jiného. A proto se často stává, že lidé si ze svých srdcí dělají zrcadla a místo, aby se dívali z okna, se dívají do zrcadla a vidí jenom sami sebe. Jsme obklopeni lidmi, kteří si svá okna proměnili v zrcadla. Myslí si, že se dívají ven a přitom přemýšlejí jen o sobě. Nedovol, aby se okno tvého srdce stalo zrcadlem.